Takže čau lidi, já jsem Pel a vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme takový challenge a je to s Tomasikem 32. Tohle video už jsme jednou točili na můj kanál, takže se můžete kouknout. Nevím, proč jsi tak u mě blízko. Takže pohoda, jo, lidi. Je to tak Ice jo, Bucket Challenge? jo, Ice Bucket Challenge, to jsme tady vidíte vodu, když jsme to na sebe vylívali na můj kanál. Jsme to Skoro vidíte to? Oni tady mají úplně obří kruh a skoro je celý vylít. Vidíte to? Tak jo, Pepa si jde načerpat vodu. Snaží se, ale pořád se snaží marně. Snaží se, ale pořád se snaží marně. Snaží se, ale pořád se snaží marně. Vidíte to? Vevnitř pumpy. Jsem odehli. Co je? Takže tady se přiblížíme. Tak. A Pepa. To jsou jeho vlasy. A tady je jeho cela. Dobrý, on to má úplně plný. Koukejte, jak to odleje, ne? Takový mastrod. On zaleje svůj kaktus, no. Teď mi to bylo na nohy, tak to je studenější teď. Teďka to je studenější než na můj kanál. Ještě pořád neuzvednu. Já jsem takový master, že to ani neuzvednu. Jo, dobrý, tak si stoupni tam. Dobrý. Tak pojď sem, lásko. Tak, já si musím procvičit. To zvednu. Tak, jsem na to. Vidíte, jak malinko zmodral lidi? On je takový spíš červený než modrej. Vidíte to? On je takový červený spíš. Co proti mě máš? Ne, ale fakt. On se koukni na video. On je takový červený úplně, vidíte to lidi? Dobrý. Tak. Teď si jde Teďka na to jdu já. Já se zase namočím, když už jsem skoro celý suchý. Já se nechce. Ale. Já už jsem byl celý lidi. A proto vám řeknu. Jau! John! Na. Sorry lidi, ale fakt. Já to prostě do té kamery fláknu. To máš dělej. Já jsem to chtěla fláknout do kamery a jednou. Jak odletěla. Jak to, prostě ten mobil. Že to spadlo na trávu. Jo, kámo, úplně jak to udělal. I believe I can fly. Jsou tu jenom oranžový mravenci, jo? Fakt? Fakt? Ne. Já se bojím. Tak pojď, nejsou. Dělej, pojď. Já to napumpuju, jo? Tak mě natoč, prosím. Ne, já to napumpuju. Kontroluji, jestli to... Tak já to natočím. Dobrý? Tady, jak vidíte, tak se to plní. Jenom abyste nepsali, nejsme na chalupě, ono to tady tak vypadá na chalupě, že je tady na chalupě. Jinak to je Pepi dům normální. No, můj je takový, No, mají takový starší, víte co? Máme, Není úplně v mode. uzvedli. To je těžký jako. Aspoň něco lepšího pro lidi. Máte tady síla challenge. Klidně si dejte čaj, aby tady mrznem. Tak. Tohle byl doslova iceberg. Dobrý, já ti strhnu kolo. Koukej, jak mi naskočí.
Koukej, jak mi úplně naskočila husí kůže. Koukejte na... Vidíte, jak mi úplně naskočila husí kůže? Kámo, ale já si půjčím tvůj ručník, ten už je mokrý z toho. Já si půjčím Pepi ručník. Jo, máš to na hlavičku, jo? Že si to můžeš pověsit. Králíček to je, jo? Takhle, že si to pověsíš. Kde? Takhle. Tady na hlavičku. Takový čepička, takový ránkový. Králíček. To mě je to malý. Králice.